Dobrý den, vítám vás, milí diváci Bohulibe, televize Cesty k sobě. A podívejme se z astrologického hlediska, co nás čeká v posledním čtvrtletí roku 2023. Nejvýznamnější v průběhu toho čtvrtletí budou zejména dva horoskopy. První už vstoupil v platnost 23. září 2023 v 8.41 ráno letního času. No a tehdy vstoupilo slunce do znamení Vach a celá planeta dostala nový impuls a tenhle horoskop vstupu slunce do znamení Vach, horoskop podzimní rovnosti, bude podbarovat dění na celé planetě po nejbližšího čtvrt roku. A do druhého nejvýznamnějšího okamžiku toho čtvrtletí, 22. prosince, na své poutí ekliptikou, přejde slunce do znamení Kozeroha a dojde k zimnímu slunovratu. Takže podívejme se na to, jaký nás čeká podzim. A vtáhnu to na Českou republiku, protože ten horoskop se počítá na souřadnice hlavního města, protože žijeme v naší krásné České republice. Podívejme se, co nás zde čeká. No musím říci, že to je relativně míru milovný horoskop slunce přirozeně ve znamení váh, ale ve váhách je její klíčový prvek každého horoskopu, vycházející bod, kterému se říká astrologickým výrazem ascendent. No a zrovna v tu chvíli vycházel Mars, čili dá se říci, že podzim bude pod vládou Venušinou u nás, lidi by měli chodit za zábavou, dokin, divadel, kulturní stánky by měly praskat ve švech a vyznamenat se mohou naši umělci, kreativci, protože je to rok, ta čtvrtletí pod vládou Venušinou a ta je v královském znamení lva v harmonii s Marsem. Čili nebude nuda na pořadu dne. A co více, je tu i krásný útvar v tom čtvrtletním horoskopu zvaný velký zemský trigon, Merkur, planeta obchodníků, ale i učitelů, je v znamení Pany, kde zvláště silný vládne zde. A je součástí krásného útvaru zvaného Velký zemský trigon s Jupiterem, Uranem Bíku, Lunou a Plutonem v Kozorohu. Čili taková pragmatická vazba. Tady dává tušit, že lidi se budou zvýšenou měrou zajímat o otázky zdraví, vzdělání a budou rádi různě upravovat, rekonstruovat své nemovitosti. Čili pozitivní impulzy dostane školství, ale také stavebnictví, ale i show business. Je tu ale pro specificky pro Českou republiku působící náročnější koncelace z osmého domu, kde je Uran s Jupiterem v napětí s tou Venuši, čili mnozí nebudou spokojení se svou ekonomickou situací, s tím, jak řeší vláda ekonomické problémy sociálně slabých. A dojde pravděpodobně ještě k dodatečným sporům při vypořádání různých kapitol v otázkách státního rozpočtu, na různí ministři se budou různě dohadovat. A rozhoupat křeslo se může v tomhle čtvrtletí pod ministrem financí a také kultury díky téhle napěťové vazbě. A vláda může být tlačena sociálně nespokojnými lidmi k tomu, aby rozdávala víc peněz. No a o co víc může rozdávat, o to méně pak může vybírat na daních. Ale celkově to není špatné čtvrtletí. A teď bez ohledu na domy toho horoskopu platí to pro celou planetu, tak protože žijeme v období válečného konfliktu, který poznamenává celou planetu, tak musím říci, že Mars, planeta válečníků, sportovců, je relativně v míru milovném znamení Vach, měly by sílit tlaky spíš pro. Urovnávání válečného konfliktu a ti tzv. chcímírové mohou pozvolna získávat navrh před chci války. Když to řeknu mírně ironicky, sám sebe bych definoval spíš jako to chcímíra a pacifistu, ale není to v mé režii, takže můžu vyjádřit svůj soukromý názor. A musím říct si ale celkově, že ta šance, že lidé, zejména v září a potom začátkem října, se pokusí zakopat valičné sekery, rozhádaní jednotlivci z nepřátelné národy, dostanou šanci zakopat valičnou sekeru. To je pravděpodobné. A další významný okamžik, když začneme říjnem v tom čtvrtletí, přichází 14. října, kdy nastává prstencové zatmění slunce se středem v 19 hodin 55 minut středolubského letního času. A viditelné bude zejména na jeho západě Spojených států amerických, Mexiku, zemích Střední Ameriky a na severu Jižní Ameriky. Čili především v těchto lokalitách, kde to je viditelné, mohou v následujícím na roce očekávat nepříznivé děje, protože to zatmění ovlivňuje dění v daných lokalitách tolik let, kolik hodin je viditelné. Čili minimálně rok, proto není možné specifikovat to přesně na den, ale zvýší to riziko, že v střední Americe, na jihu severní Ameriky a na severu jižní Ameriky dojde k zvýšenou měrou k napětí v přírodě mezi živly i ve společnosti. Lze tam očekávat cyklóny, zemětřesení, výbuchy sopek či tsunami. A další významný okamžik, který přichází v říjnu, je 27. říjen, kdy 23 hodin 8 minut středorubského letního času se dostává slunce na své poutě kliptikou, na čtvrtý stupeň a 11. bloku obloku minutu znamení, znamení štíra. Tam máme my v horoskopu České republiky slunce. A dochází k inicializaci počátku nového slunečního cyklu pro Českou republiku. My samozřejmě to budeme slavit až 28. října, ale tentokrát už dochází k tomu skutečnému narzeninovému okamžiku už necelou hodinu před půlnocí 27. října. No a podívejme se na hlavní témata. Vždycky v tom mundálním moroskopu je významná pozice Luny, charakterizující lid. Tady je v znamení Berana, protože lid nebude mlčenlivě přihlížet k tomu, pokud nějací ministři nebo vláda bude selávat, a dají najevo své pocity. A tady je vidět pořád stejně jako v tom horoskopu zatmění nebo v tom horoskopu podzimní rovnanosti. Je tu pořád opozice mezi štírem a bíkem. Čili to je konstelace, která bude tlačit svět a speciálně Českou republiku. K velkým investicím do bezpečnosti pro různá letadla, obrněná vozidla, zbraně, střelivo, munici, což může vyhánět peníze z kapes daňovým poplatníkům. A vybrané daně budou dosti rozpouštěny na tyto účely, což samozřejmě povede k možnému ochuzení určitých kapitol pro. Jiné rezorty než bezpečnost. A může dojít k situacím, kdy lidé budou dávat organizovaně najevo nespokojenost se svou ekonomickou i politickou situací. To je hodně intenzivní opozice štírbík. Ale v obecné rovině taky to napětí může na české území vnést zvýšenou intenzitu. A zvýšenou četnost problémů spojených analogicky se znamením štíra v lidském těle, to jsou pohlavní orgány, močové cesty, čili lidé budou v naší republice zvýšenou měrou trpět, dle mého úsudku, nikoli na nějaký COVID, ale spíš problémy s prostatou, močovými cestami, pohlavními orgány, pohlavní nemoci by mohly přijít operace tlustého střeva, hemeroidů, může potkat zvýšenou měrou obyvatelstvo naší krásné republiky. Další je znamení bíka, které je zde v ostré opozici, Mars na desátém stupni, Štíra spolu s Merkurem a Jupiter 11. stup bíka, stupeň bíka, takže v následujícím roce můžou přijít zvýšenou měrou otorinolaryngologické problémy, čili nějaké angíny, problémy s šítnou žlázou, krční nosní mandle a sliznice, krční páteř. Takže maséři a lékaři ORL budou mít dle mého úsudku napilno. Ale také je tu možnost epidemie obezity. Mars opozice Jupiter může přinést zvýšenou měrou přejídání u různých vrstev obyvatelstva. A v palbě budou zejména lidé, kteří mají v první polovině znamení štíra a bíka, významné se skupení planet, nebo v první polovině znamení lva a vodnáře. Ti budou touhle vazbou dost ovlivněni. No a podívejme se nyní v obecnější rovině, co v tom říjnu může přijít. A podívejme se na jednotlivé významné konstelace. 1. a 2. října 2023 se ocitne Merkur ve znamení Pany v opozici na Neptuna ve znamení Ryb. A tahle konstelace zvýší riziko setkání s různými podvodníky a zvýší se riziko střevních infekcí. Než jsou to dny ideální pro důležitá jednání nebo pro podpisy významných smluv. 6. až 8. října zase se vytvoří příjemnější koncelance pro republiku, specifický působící, takzvané tranzity. Mars přechází přes Venuši, Venuše v sextilu na svoji pozici v horoskopu republiky a mělo by to přinést příjemné klima a lidé by měli být v naší republice veselější kulturní stánky by byly praskat ve švech, nějaká vystoupení umělců by se měla setkávat s pozitivní odezvou. Za to 9. a 10. října se ocitne Venuše ve znamení Pany v opozici na Saturna ve znamení Ryb, což by mělo přinést chladnější klima v mezilidských vztazích i v přírodě. 12. až 13. říjen tam je Mars Trigon Saturn, takže lidé by měli být výkonní, měl by to zvýšit produktivitu práce, výkonnost, houževnatost. A dají se očekávat díky vazbě slunce na Marsa republiky, úspěchy našich sportovců a kriminalistů v bojích se svými protivníky. 21. až 25. října jsou pohodové koncelace vhodné pro setkání s přáteli, nad sklenkou moku nebo návštěvy kulturních zařízení, vodný čas i pro podpisy významných smluv a zahajování nových projektů. Pak se změní kvalita 26. až 28. října, stoupne napětí mezi bíkem a štírem, což může vést ve světě k teroristickým činům, aktivizaci válečného konfliktu. A Bohužel dojde i k částečnému zatmění Luny 28. října, což může přinést z, e, náhle změny nálad, citliví jedinci mohou být maniodepresivní. Pak koncem října, 29. a 31. října, se astrologické situace vystříbří a díky konjunkci Merkura s Marsem by se měl hýbat obchody a komunikace by neměla váznout. Čili to je na říjen. nyní se podívejme na, na, listopad. Tam už bude zdůrazněný štír, no a to je znamení plné extrému. Jistě víte, měli diváci tyhle byly astrologie, že štír, když miluje, tak to je do No, když má pocit, že ho někdo zrazuje, zklamává, podvádí, tak může dojít k dějům, které ho dosti vydráždí a pak je nekompromisní. Štír vydrží mnoho, ale když se už rozhodne, tak je lepší prchat a zachránit holou kůži. Takže to napětí v listopadu určitě bude stoupat. Hned 1. listopadu, bude to středa, je na ekliptice Slunce v konjunkci s Merkurem, Marsem ve štíru, v opozici na Jupitera, Urana v bíku. A můžou se rozkolísat v průběhu listopadu akcie firm produkujících léčiva, ale i zbraně a zbrojní systémy. Tam může dojít dramatičtějším dějům a mnozí opravdu budou preferovat boj, nekompromisní štírovské řešení, kdy se do toho řízne chirurgicky. Není budou smutní, že jejich ekonomická úroveň díky válečným aktivitám klesá. Takže to napětí bude veliké. A hned ten listopad začne za téhle opozice štír bík, a Luna bude v blížencích v napětí s Neptunem v rybách, Venuší v paně. Takže může dojít k velmi proměnlivým náladám u citlivých jedinců, ale i proměnlivé klima může být v přírodě. Čili ten listopad začne dosti proměnlivě a dají se očekávat i mlhy, čili takové opravdu dušičkové počasí. I astrologicky dušičkové počasí, to je hned na začátku listopadu. No a když se dívám na další koncelace pro listopad, tak to dušičkové počasí může trvat do 4. listopadu. Tam z hlediska modálních koncelací bude Venuše opozice Neptun, Merkur opozice Uran, čili trošku neklidnější časy. A 3. 4. když bude Merkur v opozici s Uranem, může četnost karambolů v mezilidských vztazích i na cestách stoupat. Technika se může vymykat spod kontroly své obsluhy a řidiči by měli být opatrní na cestách, můžou se potkat se zrozenci, kteří budou svetovaní, rozrušení a výsledkem je, že můžou strhnout do problému. Daleko příznivější astrologická situace z hlediska mundálních koncelací přichází mezi 6. a 8. listopadem kdy Merkur na své pouti kliptikou bude ve znamení štíra v trigonu na Neptuna v rybách. Ideální čas pro duchovně založené lidi, jako jste vy, milí diváci televize Cesty k sobě. To je ideální čas pro studia, koupě duchovních knih, pozorování duchovních videí i pro natáčení duchovních videí. Projekty duchovní, které budou v tomto čase podpoře, budou zájeny, budou podpořeny touhle krásnou vazbou. A zvlášť, když to je ve vodních znameních. Štír preferuje hlubinou psychologii, ryby, empatie. Takže lidé by měli být soucitnější, schutí, studující nauky, na hranici vědy a umění. Pak se situace přiostří a přichází jedno z nejnáročnějších období celého roku 2023, kdy stoupne normě riziko inicializace dalších válečných konfliktů nebo přilívání do oleje, do ohně toho ukrajinsko-ruského konfliktu a dostanou se do napětí mocné síly. Merkur, pohybující se štírem, bude v kvadrátu se Saturnem, Merkur přejde vlastně do střelce, kvadrát Saturn, který je na počátku ryb, a hlavně Mars se Sluncem ve štíru budou v opozici na Urana v Bíku. Může dojít k otřesům, k přírodě i na burzách. A burzovní indexy mohou dostávat impulzy jako na horské dráze, nahoru dolů. A je zvýšené riziko, že padnou některé finanční korporace, banky, společnosti, které nabízí zázračně zhodnocení majetku. A podle mého úsudku se může výrazně rozkolísat trh s kryptoměnami. Čili to bude astrologická horská dráha. A za téhle koncelace, kdy je Mars se Sluncem v opozici na Urana, to opravdu svíští. Mohou přijít let, kde prudké bouře. Lidé budou v lepším případě zasaženi bleskem náhle vášnivě sexuálně motivované lásky, protože ve hře štír. To no tím má v popisu práce rozproudit sexuální energii. No a pozor, zejména ženy by měly být opatrnější při popocházení v temných uličkách nebo bez dozoru se pohybující mladé dívky, ty bych nepouštěl v tomto čase z dohledu a sami z domu. To je náročná konstrukce. Může dojít k sexuálně motivovaným násilným činům, ale i teroristé mohou záludně poškodit nějakou mírovou dohodu. A ti, kteří budou chtít trochu u, uklidňující se konflikty rozmíchávat, tomu mohou použít ostré výroky, dezinformace, ale i bohužel činy. Čili to je velké drama. A do potíží se může dostat i hromadná doprava. Můžou padnout někde letadla, letecká i železniční doprava. Může dojít k hromadným neštěstím. Výbuchům sopek, tsunami a podobně. A korunu tomu nasadí 13. listopad 2023, kdy dojde k novoluní. Slunce, Luna, Mars se potkají v opozici na Urana. Tam to bude kulminovat. Pak už se to bude přece jenom trošku rozvolňovat. A já nejsem povědčivý, pro mě třináctka je zahájení nového cyklu. Přirozený číslo pro vesmír je 12. A 13 to je počátek nové dvanáctice, nového cyklu. Takže to není třináctkou, ale opravdu tentokrát z okolností toho třináctého, to je astrální fičák. V lepším případě budou lidé zasezení bleskem náhle vášní velásky, v horším to může vést k bleskům přírodě a dramatickým dějům. Ale může dojít i k nějakému atentátu na významné představitele. Čili svět může dostat dramatický impuls. Pak už přece se to může trošičku rozvolňovat. Přece jenom v té druhé poli listopadu se astrologická situace mundání začne sklidňovat. A zhruba mezi 15. a 21. listopadem přece jenom lidé budou sportovat, slunce bude popocházet v konjunkci s Marsem, ale samozřejmě lidé preferující boj, válku, sport s těma to bude cloumat, takže budou mít navrh nějakým, před nějakými míromilovnými tendencemi. Ale bohužel další várka dramatických dějů nás čeká mezi 22. a 27. listopadem, kdy Slunce s Marsem už přejdou ze znamení štíra do znamení Střelce a hned vytvoří kvadraturu se Saturnem ve znamení ryb. Čili tentokrát nebude ve hře země a voda, ale oheň to je střelec a voda. Čili může dojít zase k zemětřesením, výbuchům sopek, tsunami a velmi dramatickým dějům. Čili z astrologického hlediska, bohužel, vážení přátelé, je listopad snad nejtěžší a nejnáročnější měsíc roku 2023. Ale doporučuju, abyste vy, duchovní elita národa, spali klidně, protože dojde jenom na ty, jejíž karma uzraje. Na téhle planetě, dle mé úsudku, se nic náhodného neděje. A když už dojde k nějaké náhle dramatické události, tak jsou přátelé jenom dvě varianty, žádná jiná. První, že člověk splácí dluhy a to, o co teď přišel, navrátil. A nebo také varianta je těma vyššíma silama zkoušen, a jak jednotlivci, tak celé lidstvo, a dívají se na nás, jak to zvládneme, na jakou stranu barikády se postavíme, abychom projevili své názory. A kdybychom žili opravdu v skutečné demokracii, tak byť můžeme projevovat klidně i v rodinách mezi kamarády jiné názory, radikálně jiné názory, než ti naši kamarádi tak by to nemělo vést nějaké nenávistě, hádkám, rozdělování, ale mělo by to vést k tomu, že se člověk zamyslí na těmi argumenty té druhé strany. Tak jako já to dělám se svým kolegou a dlouholetým kamarádem, kde spolu učíme už 27. rokem s Deňkem Bohuslavem, předsedou astrologické společnosti, ten je mnohem radikálnější než já, já jsem mírumilovnější. ale pošťuchujeme se už léta letoucí, ale nikdy jsme se nerozhádali, že bychom si šli po krku. a za chvilku zakupem valičnou sekiru, smějeme se na sebe a táhneme to spolu dál. Protože naším záměrem není toho druhého zadupat argumenty, ale nalézt nějaké rozumné kompromisy, rovnováhu, zamyslet se nad slovy té strany. Tak to dělají vyspělí jedince a doporučuju to i vám. Takže. Listopad bude měsíc zkoušek a někdy, bohužel, bolstivějších. Ale to už mají štíři a štírovské síly v popisu práce. Milují, smějí se, a no za chvilku přijde rána mezi oči, no a člověk neví, která by je. Je to náročnější čas. Ale dobrou zprávou je, že se situace astrologická vystříbří, sklidní a po náročném listopadu přichází oddechovější prosinec. Taky se už blíží Vánoce a většina zrozenců zvaných lidí začne připravovat na oslavy. A já v tu chvíli, kdy přichází prosinec, tak většinou lidem i svým studentům v naší škole klasické astrologie říkám, užívejte si, roztočte to, když je čas Jupiterův, to znamená do vstupu slunce, do znamení kozoroha, když je tu střelcovský vliv, tak střelec je ovládán Jupiterem a Jupiter, ten nás zkouší mnohdy nad bytkem, chutný jídel, pohodlnějšího života. A Jupiter a střelec tento rád trošku roztočí. Čili ten čas, kdybychom to měli roztočit, podle mého soudu přichází mezi 29. listopadem 2023 No a 22. prosincem 2023, když slunce ve 4 hodiny 27 minut ráno přejde do znamení Kozoroha, saturnského znamení. A Jupiter a Saturn to jsou dva přirození protihráči, jako ti policajti, kteří chodí jeden z věhodný, jeden z náhle vězlý. Střelec ten říká, nevaž se, odvaž se, cestuj, sportuj, roztoč to, kašli na nějakou sebekázeň, sáhni si trošku na nějaký extrém. Užij si chutný jídel, pohodlíčka, a roztoč to. Ale kozoroh, který přichází 22. prosince, přichází čas Saturnů, ten říká, spituj svědomí, uklidni se, utáhni si trochu opasek, protože předtím Jupiter tě pacholku proskoušel a stav tuku, na českých bodcích stoupnul, tak teď bys měl cvičit, trénovat, nasadit spíše dietnější režim a sklidňovat se. To je poselství zimního slunovrtu. Horoskopu vstupu slunce do znamení Kozoroha, na který se teď podíváme. A tady znovu opakuji klima, jaké tu je. Podzim stejně jako předchozí koncelance, ty klíčové pro Českou republiku, naznačovali, že ten rok nebude úplně horký, protože tam bylo plno vlivu saturnských ryb a podobně. Takže když se to vezme zprůměrovaně, tak už od vstupu slunce do znamení Berana od 20. března, pak od červového letního slunovratu podzimní rovnanosti i toho zimního slunovratu, pořád tam jsou vlivy zdůrazněné kozoroha, vodnáře, ryb a hlavně vliv Saturna a ryb. Takže v každém případě spíše si myslím, že i ten podzim nebude přehnaně horký ani zima. Ale na to se mrkneme, na ten horoskop zimního slunovratu. Takže když se na to mrknu, k tomu dojde v pátek 22. prosince 2023 ve 4 hodiny 27 minut 9 sekund. Slunce bude na 0 stupňů, 0 minut, 0 obolkových vteřin, znamení Kozoroha. A tenhle horsko podbarví dění, když ho počítáme pro Prahu, po následujícího čtvrt roku, zase do 20. března 2024. A opět je tu znamení ryb v čtvrtém domě a čtvrtý dům v těch mundálních horoskopech nejvíce ovlivňuje počasí, klima v té společnosti i v přírodě. Čili klima by mělo být chladné a vlhké v naší republice. No, řekl bych, že sněhu by měl být dostatek. Dále bude se prát voda, chladná síla v rybách, kde je Saturn s Neptunem, versus oheň, a to je Mars ve znamení střelce. Čím může dojít prudkým zvratům počasí, kdy napadne hodně sněhu, pak to náhle zase roztaje, pak to může zmrznout. Čili v téhle zimě budou mít, dle mého úsudku, silničáři naplno. A může dojít i k vzniku ledovek a voda v různých skupenstvích může naši republiku dosti pozlobit. Díky té kvadratuře Mars Neptun, ale také mnozí Češi budou sedět doma a schutí popět lihové nápoje či pokuřovat jointy, to je taky Neptunu vliv vůči tomu Martovi. A když se v nějakých pískanicích a studených časech člověk dá nějakou skleničku, to vůbec nevadí, ale všeho s mírou. Ale někteří to budou přehánět. Mars na pěti s Neptunem může přinést zvýšenou konzumaci liových nápojů. Na druhou stranu je to velmi pozitivně působící v tomhle čtvrtletním horoskopu Trigon zemský, Slunce, Merkur, Kozoroch, Luna, Jupiter, Bík. Čili dá se říci, že noví ministři nebo vláda půjde do sebe a vyslyší přání lidu v tomhle čtvrtletí a začne se chovat přece jenom trošku lépe. A nemělo by dojít, dle mého úsudku, k tomu, že by český národ nějak strádal. Samozřejmě, mnozí budou pořád přemýšlet o cenách zemního plynu ropy, Ropných derivátů, to je vliv Neptunu, který je v napětí s Marsem. Mnozí budou řešit elektrickou energii, to je uran bíku opozici na Venuši. Ale dá se říci, že takového rozkolísání nálad obyvatelstva využijí opoziční politici a budou se organizovat různé projevy nespokojenosti, demonstrace, natáčet videa když se schutí bude poukazovat na chyby vládnoucí garnitury. To no, může to mít dost významný efekt na náladu obyvatelstva. V zdravotní sféře v téhle zimě to napětí Neptun a ryby celec může přinést infekční choroby, neže ne, Neptun je pán virů, a můžou přijít Infekční choroby, zase strašení nějakou vlnou chřipek či covidu, to klidně může přijít. Ale spíš bych odhadoval, že přijdou spíše epidemie nějakých angín, to je uran bíku opozici na Venuši ve štíru a při prochlazení záněty močových cest budou plnit ordinace. A pozor při sportech, Mars, tam přichází zlomeniny, úrazy, když je v napětích. Takže úrazy v oblasti stehna kyčlí, ty můžou rovněž přinášet riziko. Tohle je nebezpečná koncelace pro kyčle stehna. Takže pozor, ližaři, v, tom, v téhle zimě. No a když teď se podíváme na to, jaké opravdu se budou projevovat síly. Je to ten prosinec úplně jiný, samozřejmě, než, než byl ten dramatický listopad. A slunce bude postupovat ekliptikou poblíž Marse ve Střelci, čo lidé by měli schutit cestovat, sportovat, ližovat. To je velmi pravděpodobné. A být takový upřímnější, otevřenější, než ty složité, někdy záludné štírovské síly se projevují. Krásně postavená Venuše na počátku Znamení na počátku, střel, střel, na počátku prosince bude v harmonických vazbách, čili je ideální čas pro seznamování se, zábavy. To může trvat v první dekádě prosince. Okolo poloviny prosince už bude Venuše ve Štíru v opozici na Urana v Bíku. Takže tam trošku lehkovážnost v utrácení v předvánočním schonu, zaušancení kosmetiku, zbytné věci, to je pravděpodobné. Ale lidé si budou dávat i zážitkové dárky, protože nějaké sportovní oblečení, sportovní obuv. Tam by měla také frčet, plus nějaké dárkové poukazy na cestování. Lidé mohou zpřádat plány na dobrodružné dovolené. No a potom okolo Vánoc bude Merkur v konjunkci s Marsem, takže nuda nebude na pořadu dne, lidé se budou uvolněně na přátelský bavit. Na konci prosince mezi 26. a 28. bude Merkur s Marsem v kvadrátu s Neptunem, čili Češi mohou trhat rekordy v popění olivových nápojů, ale může řádit i vodních živel v různých skupenstvích v tomhle čase. To je docela pravděpodobné. A speciálně zajímavý bude Silvester 2023. Čili tady bych řekl, že v odpoledních hodinách může dojít nálemu zvratu počasí. Zhruba do 13. hodiny toho 31. prosince bude Luna ve Lvu, či podpořená Marsem, Merkurem ve Střelci, či vřelejší nálada, i teplejší klima. No, může dojít náhlému ochlazení po 13. hodině a speciálně mezi 13. a 19. hodinou toho 31. bude Luna v Paně v opozici na Saturna, křížově Venuše ve Střelci, čili může dojít k ochlazení mezilidských stazích s matcím, s matkům, hádkám, konfliktům. Čili to je náročnější čas. Ale pak zase, když se bude blížit půlnoc, tak se ta opozice rozvolní a dostane se Luna do Trigonu na Jupitera. Čili k půlnoci zase ty vášně trochu vychladnou a měla by panovat dobrá atmosféra. Takže, přátelé, to je pro tentokrát vše, co bych řekl o tom čtvrtém čtvrtletí 2023. Věřím, že vás ty dramatické konstelace, zejména listopadové, nějak nedostihnou. A pokud ano, tak to pokorně přijmete jako dozvuk své karmy. Braňte se, ale nebuďte agresivní, plní emocí a vzteku. Mějte se rádi a chápejte, že všichni jsme na téhle planetě bratři a sestry. A Nikdo nemá dokonalý patent na pravdu v těch složitých dějích, do kterých teď je lidstvo vystaveno. Takže berte to v míru demokraticky, s láskou a úctou, té protistraně uvidíte, že to bude v pohodě. Takže vážení diváci, a vám všem i vašim blízkým, na cestu životem svítí šťastné hvězdy, mějte se hezky a zatím nashledanou.